Ty mi celkem teda ubrali jako no. Pane bože. Taky ono na ně s granátometem nebylo moc chytrý. A dát si jiné čím si to taky nebylo moc chytrý. No ale dobrý jo. Stane se. Jejejejej, tak počkej, tak co tady máme ještě rychlýho? No. No tohle moc ne. To taky moc ne, tak já mám brokovnici, na ně ještě se stačí, v pohodě, v klidu. Tady máme zatím dost nábojnic, dokonce i plno, takže v pohodě. Tak pojď ty šoure. No nevšel, jak to že ne? Jsem na ně byl připravený, jo, tam byl tak nás skrýč nahoře, no jo. Už jsme mohli vidět, že to tam lítalo i skrýč trochu jinačí, oranžový. Takže tak. A jo, takhle, výborně. Nábojnice, ježíši, zas nabodávači, ne, nebude nic, ta. Tak, super, teď jsme to na tom jak? 33 skříně ne, vůbec, už vůbec ne, spíš skříže. Bombí to. Tak, jo, chlapec nás přišel navštívit. Přišel se podívat, tak vyžeru tajnou skrýš, jak se tam krásně skočím. No, tak to si už bohužel neužiješ. Možná tady nic nebude hlavně. Jako zase nějaký to psisko přirostlé, to bych tady fakt neuvítal, to teda ne. Ale lítající popeláři tady jsou, pan popelnice lítající a střílecí. A ještě tady druhá, no jo, vlastně oni vždycky chodí, jsou taky dvojčata, no trošku. A už vymři. Tak, už jsem myslel, že mi zase ubereš. A adrenalínek, to dobrý, to je dobré potěšení, ale teď spolu jsem to. To se ještě, že pozbíráme ovšem. Tak nábojnice do hyperblastru, to se vždycky hodí, tak jo, půjdem sem to. Jo, tam nic není dobrý, tak jo. Halo, halo? Je tu někdo asi, ne, co? 115 životů, dobrý. Ještě tady musíme někde jeden, jo. A nemůžu do toho jednou střelit. Tak počkej, hop, ježiš, jde to sem. Ksekul, tohle mi nic neříká. A zase BFGčko. Víš, takhle to něco trošku říká jemně. Takže pak musím najít ještě jeden otvor, do který musím střelit. Jo, sem pak teda asi půjdu. Tak počkej, nechte mě být. A zase musím dát odstřelovače na vás. Na vás odstřelovač celkem platí, ovšem když se teda trefí. Ty jo, dva, asi to super, to bylo... Výborné, tak, super, pohodis. A ten další otvor by to chtělo. Jo, tamhle, jasně. Sekvence kompletní. A... level, nebo co? Ne, jo, skit jenom to normální, jasně, tady nás kříž. Wow, pan Spirálek. Vymřel zase zabitím spirálkou. Výborně. Dobře, tak já to teďka asi tak uděláme, musí proko... Ježiš, to ne, musí brokovnici. Použiju pancířek, vemu si pancířek. A půjdem do útoku. Půjdem do útoku, pořádně tam rozveselit tohleto video. Krásně krví strogu. Tak pojď, no, kam pak parháš, chlapče? Počkej, to se zase vracím už. Až takhle hodně, já jsem myslel, že budu teda ještě o dost dál. Jakože, no tak to jsem si teda, moc si neužil, to jen co je pravda. No jo, no, tak to nic moc dáme, páno jsem teda čekal trochu víc. No to vlastně bude ještě tadyhle. Bude vlastně tadyhle ještě další baklažání. Takže tak, takže v klidu. Nebojte se, krev bude. Strogové vymřou a všichni budeme šťastní až do smrti, teda až do Quake 4, pak už zase šťastní nebudeme, protože zas to bude všechno na novo. Tak kdy pak jste, vylezte, tady zpoza rohu, ne, nikdo nic. Jo, to víš, že jo, tady je baklažan, se někde skrýval. Tady je stolik cest, tady co to jako smáčky, no jo, tam radši líst nebudu, takže máme vlastně všechny, ne, nám ještě všechny sklíže, nevadí. Tady zapnu tu pumpink, jasně, station, jasně. První je aktivovaná. No dobře, a teď, jo, teď vlastně asi nic, tam vlastně, kde jsem byl předtím, tak tam se asi pak navrátím. Asi, jak jsem se tam musel vystřelit, že jo, ty mříže, že jo, abych měl jakoby tu skrýž tajnou s tím pancířem.
když se na to navrátím tam, nevím. Každopádně tady je taky postup, každopádně, takže je to úplně jedno. Je to úplně jedno, jo, zdar chlapci, tak počkej, já zase použiju pancíř, teda když ho zase máme, jako využijem zase aspoň. Když to žádný, my ho zatím už nebudeme, na chvilku, než nějaký seberem, ale to je úplně jedno. Tak ještě 18, tak honem. Tak, to nebyl ten nás kříž, jo, co? To je podvod. To je podvod, to mělo být tajná skříž, to měla. A vy vymřete, všichni. Jej, její kumane, vymřeš teď, okamžitě a hned a tvůj kámoš taky možná. Tohle ta druhá stanice, to nechce zapneme. To je ta druhá stanice, kterou jsme potřebovali zapnout, tak to tak, výborně. Bum. Bum. Bum a bum, a seš mrkev. Nejseš ještě, bum. Bum, no a vymři už. Nesmrtelný baklažáne. Tak jsme na tom jak vlastně. Počkej, jsme se zase vrátili? Ne, nevrátili. 4, tajné skříže, dobře. A 1443 máme, dobře už, super. Tady máme už nějaký otvor, do kterého můžeme skočit. Ojojoj. Nazdar, čau chlapci. No další. Klidu, chlapci, viď. Pohoje, tam choďte. Zde nás skříž, nebo co tady jde? Popeláři zas lítající dvojčata, popelářské, ale už jsou mrkev. No spíš už, no tady zase nevítala ten náskrýž, výborně. Takový zajímavý tunýlky, blikací, ooo. Jediné co tady to je nesmrtelnost. Jo, to je nesmrtelnost, no výborně, tak to si vememe, no. Tak, no jasně, to jsem si měl dát tu nesmrtelnost, jsem jantar. Důvody si musím brát nesmrtelnost, to mi asi taky odpovídalo, no. Jantár, no, co víc tomu říci. No jasně, skývej se, tyjo. Ale on to jako celkem pomáhá, jako jim, tyjo. Ne, že ne, jako když se takhle blbě skrývají, jo. Nic, jo. Tady co, nic, tak použijem ještě jednou, nebo už... Ježíš, popelář, je to dokázat už trojčata. To je dokázat už trojčata popelářských... letounů, nebo něčeho takového. Lítající střílecí popelnice, prostě tak. Tady byl totiž taky tajná skrýž, úplně mi to je jasný. Já zase nic nevidím skoro. Tak, ale je tady adrenalínek a žvutky, výborně, to jsme potřebovali. Tak, už nám zbývají jenom dvě tajné skrýže, už jenom dvě. A budeme mít konečně zase po dlouhé době kompletní všechny skrýže, ovšem nevím, jestli toho dosáhnu. Tak paradis, tak teď musím zase vrátit zpět, hold. Jsem to dokonce, ano. Výtrahem nahoru, ano. Za Blakažánem, ale teď vymřete všichni v klidu. Tak, výborně. Pro konvincářů si vememe. Tady nic není, dobře. Aha, já máme klíček. Aha. Blue key, jo, výborně, ale teď jsme tady hle, zase už. A k těmu tady potřebuji, pro mě vlastně potřebuji ten modrý klíč, když... Jako je mi jasný, že otevřím nějaký brány, ale vůbec nevím, kde se ta brána nachází, takhle to beru. To se taky tak divím, že vlastně ani nevím, že jsem nikde nepostřehl nějakou bránu, kterou bych potřeboval klíč. Ale budíš, to je třeba jde tadyhle, jak jsem tady prosvištěl, tak tady třeba jde bude, já jsem si to ani nevšimnul. Jo jasně, je tady, dobrý. Teď to fakt nebyla tajná skrýž, jo, takový divný. Tohle jsem myslel, že jsem se dokonce i předtím divil, že to nebyla tajná skrýž, protože to prostě jasně. Dávalo, že jakoby to je tajná skrýž. Ale to je jedno, to teď nebudeme řešit. Prostě to tady jenom dvě, bohužel, no. Ale tady by mohla být tajná skrýž. Počkej. Jo, hele. Dá se to rozbít? No, tak vidíš. No, výborně. Ale tak počkej, teď je zas moc cest, tam je tak moment, já to tady uložím. Takže ho tady takhle krásně uložím a zkusím mít sem to nejdřív, ačkoliv... Jde tady hle, no tak to je zbytečné, dobře, tak teďka si vezmeme tu nesmrtelnost a projdeme to tam. Tam. Ježiš, co to zase bylo, Pumping Station 2, jo. 13.01, to je přesně ono. Tak jo. A tohle mi napsalo, že to je tajná skrýž? Nenapsalo, jak to že ne? To až tebe teďka třeba tajná skrýž. Teď jsme zase kde? Jo, aha, tady jsme jako měli být, jo. Tady to je samý překvapení, tady to...
To bych teda čekal, že nám to bude tajná skrýž, protože tady jsem jako to bych moc nevěděl asi o tom úplně. No nevím no. Ty vole, vy vlastně zase nějak moc, to zase uklidněte, naštěstí mám tu nesmrtelnost, tady bych jinak skapnul asi. Ty nabodávači a to. A baklažání rozdvojení osobností. Jako celkem nabité. Ale dobrý, zvládli jsme to v pohodisu, díky nesmrtelnosti samozřejmě. A tohle bych teda fakt očekával, že tohle bude prostě tajná skrýž, to mi nikdo nemluví, ale to je jedno. Už bych měl jinak všechny, no. Nebych počítal i tam tu vestu nahoře. Jo, to je zase tady na začátku. Jo, to vlastně, jo, jasně, no jo. Jako tady to, že by si nikdo všimnul, no nevím, no. Jako když to napadlo i mě, tak možná to napadlo někoho jiného, samozřejmě. Ale to je jedno. Prostě se to tak stalo, by to tak. A dobrý. Tak, tady jsem taky myslím, že dostával na padelce tady v té pasáži, ale vůbec nevím proč, to tady zase tak těžký není. Ovšem, myslím, že tady pak ještě něco nebude, já teďka nevím. No jo, trochu si uberem, nevadí. A to bude něco hlubokého, jsem taky nahoře není tajná skrýž. Ano, tam dokonce bude konec úrovně, co tady to je, tady ten. Není to na tohle? To víš, že to na tohle je. Aha, tam je ten. Větrák, to si teďka rozhodně nebudu plácat. To teda až budu potřebovat, ale to zas hold budu muset se zahrát trochu odznova, no. Všechno, nevadí. Rychle zrychlíme to, rychle. Rychle to zrychlíme, dáme si sedmičku, ať už to rychle vybombíme. Tak, výborně, ještě popeláři, ano, bodávači a rozvedené osobnosti a všechny tady ta verbež, líná verbež. Tak, výborně, ale... Je to není, že by se tam jako nějaká tajná skrýž, to asi ne, že? Ale bylo by to super, kdyby to tak bylo. Jo, tamhle teď oni přišli, jo, ty baklažáni, Že bych zkusil to, uložím to tady, až bych zkusil to, jak se tomu říká, jump racket, to přesně. No, jsem to skoro byl. Nevím teda, jestli to tady nedělám úplně zbytečně. Jestli tam třeba prostě nic není, nebo tam něco je, to právě nevím, no. Ale jako bych měl skrýž další, jako vůbec bych se tomu neto nebránil. Ovšem, tohle je ztráta času, si myslím. Protože jestli se tam fakt jako dostanu, tak to prostě... Hop, no. To je asi zbytečné, ale ještě jednou jeden pokus a pak to už na to cvelikám. Uí, tak teď jsem se krásně proletěl, dobrý, cvelikám na to, jdem pokračovat. Pokračovat, bumbí to, bum, nazdar, čau, ahoj. Bude tvůj závěr, tak teďka ty, ahoj, ahoj, nazdar, čau, závěr hotov, vystaven. Tak, dobře. Jo, je tam zase jich tolik. Všechny synchronizovaný pohyby, výborný. Oba dva, všichni tři vystřelili a všichni tři stejně přebíjali. Pěkné, zajímavé. Tak jo, takže tam musím jít teda až pak, to musím pak vypnout, že jo. A teď mi slušně docházejí rakety, to už zase nebudu moc plýtvat. A teď víte, teďka, měli jsme mít dřív 100 nábojnic. Dobrý konice, teď máme 124, takže prostě jako dobrý, no. Jo, teď mám... Je to další půjdem, aha. No dobrý, dobře. Do další úrovně. Teď jsme na tom jak? Jo, aha, to je zase tady, kde jsme byli. Moment. Já se na chvilku zase zalezu. Tak, klidu, dáme si tady nulu. Tak, a jo, jdeme tam. Počkejte, zase ne. BGMko, tak. No to je plná ránu, jo, no tak, tak to je super. Tak to je výborný. Co je Blaster, to teďka jsem vyplácel celkem dost díky BMGMku, no jak se to jmenuje, já jsem to občas jsem to názvu ztrácil, že pro mě umluv to když tak. A jo, tady třeba tady nás kříž nebude. Tak zkusíme. Jo, a to je zase ten druhý. Tak. Ne, to je, ale jo, je tady, to víš, že jo. Secret Found, výborně. Ty, jo, a tady jsou Emanuelové dokonce, tak výborně, ještě nakonec
díky tomu budeme mít aspoň nějaké ty nepřátelé ještě zabité, tak super, a kam to nás to zavede? Jo, hele, to je tady hledo přece jenom. Já potřebuji jít rychle nějakou tu, ty vole. No jasně, já to zase nenajdu, do té doby mě to ty zabije. A mám vestičky, furt mám vestu, je to dobrý. Mám všechny tři druhy vesti, jsem měl. Kde jsme zase na začátku úplně, ježiši. Pane jo. No tak ale máme všechny, to zase za tuhle cenu nevím, no, jestli se to vyplatilo. No. No. No nic, vrátíme se zase zpět, teda hold. A nějaký meči zasečky, když mi dochází asi místo, ty, protože to už taky nahrám asi dost dlouho. A tohle jsou, no, dá se to jim muset asi ukončit, protože ty zaseky mi asi říkají, že už jako jaksi místo není. Ono, co pak je 100 giga, že? Co to bylo? Jako s frapsem, ono 100 giga fakt moc není, no. Takže ono bych se asi ani nedivil, no. Dobrý, tak jo, a hele, přece jenom. Tady už je nějaký baklaža novej. Přibyl, no ten můstek, ne, tady nebyl, tady vlastně byl, blbost, nic. Meluhovna, to je nějaký nový, ne? Tady to je nějaký nový, tady máme nějaký zábrany. Jo, já si teďka půjdu sem, to tady už je ten můstek, jasně. Teda vlastně to už je spíš přístupný, takhle, tady ten můstek tady byl vždycky, ty vole, co tady zase, melu. Ale spíš je to jenom zpřístupněný, že jo. Ano. To já ovšem brát ještě nebudu, já si rychle podívám sem to. Že ještě dám kompletní, tak tady určitě nějaký baklažan bude, no jo. Ježíš, bez nábojnic, k saklu, honem pryč. Ježíš, dalšímu jsem skočil. To bylo dobrý, ale dobrý, je mrkev. A tady to nebudu spouštět, jo, tady nic. A co tady to teda je, to se tam dostanu asi až skrze tam ty dveře, až tam půjdu, tak jo, to bude určitě ono. A už zase jsme vydrželi to sekání, což je dobré, že už to zase přestalo. A to asi je takový upozornění, abych to tady ukončil, no. Ale co to jak už můžeme vlastně, takže až tam dojdu, tak to tady utnu, no. Nechám se to zase na další části. A jo, tak jsem dneska jsem to zvládl poměrně dost, jo, jako nějaký snad 5 úrovní, to jo, ale. Jako celkem dost, dokonce jsme ukonceli, už jednu, viď, i misi. Taky to bylo jenom chvilička, no, na začátku, že jo, ale to je jedno. Dobře, tak tadyhle se uvidíme příště, no. Takže doufám, že se vám ty části líbily, můžete dát palec nahoru, můžete se podívat na další části, můžete dát odbírek, zdali jste nedali nezanechaný. Můžete napsat v komentářech samozřejmě palec nahoru, všechno, když to znáte, můžete se podívat samozřejmě zase na nějaké ty videjka předchozí a takhle. No a čau.